Takže zdravíčko, sice o 14 dnů později, ale přeci jen podíváme se na Paimon Shop Reset. Není tam nic speciálního z toho, co jsem koukal. Paimon Shop, Stardustu si zase koupíte tady věcičky, které potřebujete. A Star Glitter. Royal Set je obecně k ničemu, protože ačkoliv má sekundární stát útok, což je fajn, ale jeho pasivka říká vlastně, že na první úrovni tady toho se vám zvýší crit rate s každým útokem o 8%, což se stakuje 5x, takže maximálně na 40. A jakmile dáte kritický hit, tak všechny staky vyprchají, což je víceméně k ničemu, protože většinou se pohybujete v buildu kolem 50-60%, dejme tomu, co se týče crit rateu. Ale je to zbytečný, akorát zbytečně přepalujete crit rate a nedostáváte potom nějakou lepší pasivku, třeba z nějaký jiný zbraně. Nicméně, tentokrát tu je Razor a Ember. První si projdeme Ember, protože to je taková ne jednodušší, ale taková nezáživná, co se týče konstelací. A první konstelace říká, že když máte aimshot, což je když podříte to vaše R-ko, jak se vám nabije ten luk, tak vystřelíte druhý šíp, který dává 20% poškození toho prvního šípu. Super. Druhá konstelace vám vylepšuje Ečko, neboli toho zajíčka, jak vyhodíte, tak vlastně když ho potom trefíte tím aimshotem nebo tím chargeovacím útokem, tak on exploduje a dá dalších 200% dodatečního poškození, což je celkem fajn. Třetí konstelace klasicky zrušuje Ečko, teda ultimátku. Čtvrtá konstelace snižuje cooldown vašeho Ečka a dává mu jeden další charge, což znamená, že můžete mít dva najednou. Pátá konstelace zvyšuje úroveň Ečka o 3. A poslední konstelace říká, že potom, co použijete ultimátku, tak všichni ve vaší skupině budou mít zvýšený movement speed o 15% a attack o 15% na 10 vteřin, což je sice fajn, akorát neznám někoho, kdo používá Ember. Nicméně tady to vůbec není špatný, ten movement speed, dejme tomu, i když s movement speedem zvýšeným vlastně můžete dělat jump útoky ze sprintu, nicméně útok o 15% se asi hodí. Druhou postavu je Razor, který si asi dokupím na 6. A jeho konstelace říkají, že potom co, nebo při piknutí elementálního orbu, nebo jakýhokoliv partiklu, se Razoru damage zvýší o 10% na 8 vteřin, což je fajn, protože Razorovo Ečko má nějakých 6-vteřinový cooldown, když na to kliknete. A právě že to dělá tady ty partikly a elementální orby a tak dále. Takže vlastně váš zvýšený útok bude konstantně o 10%. Jeho druhá konstelace zvyšuje crit rate proti nepřátelům, který mají méně jak 30% HP o 10%. Což není nějak extra, dává vám to trochu větší damage, trochu rychleji budete zabít nepřátelé, kteří jsou fakt na low HPčkách. Ale není to nic tak závažného nebo nic tak hustýho, proč byste to měli koupit. Třetí konstelace zvyšuje klasicky ultimátku o 3 úrovně. Čtvrtá konstelace říká, že potom co použijete Ečko, použijete tím, že na něj jenom kliknete, než ho podržíte, tak se sníží defense všem, nebo zasaženým nepřátelům o 15% na 7 vteřin. Což je super, nedá se to úplně stakovat, protože jak jsem říkal, Ečko má cooldown 6 vteřin a tady to vydrží 7. Takže vlastně je tam ještě ta animace, takže úplně to nefunguje, nemůžete mít na nepřátelích minus 30% díky tady tomu, ale 15% je super. Pátá konstelace zvyšuje úroveň Ečka o 3 a šestá konstelace vlastně říká, že každých 10 vteřin se Razorovi načaržuje meč a jeho další normální útok zasáhne nepřítele a dá mu 100% poškození, elektrického poškození z vašeho útoku, což je super. A zároveň, když nepoužíváte zrovna jeho ultimátku, tak ten Lightning Strike nebo vám dá jeden Electrosigil na vaše Ečko. A protože vám to dá jeden Electrosigil, tak stačí nepřítele zasáhnout jenom dvakrát tím Ečkem, což znamená nějakých 12 vteřinová rotace. A potom, když to Ečko podržíte, tak veškerý ty Electrosigily se spotřebujou a překonvertují se na energii pro Razora, což je fajn, protože jeho ultimátka stojí myslím, že 80. Takže celkem self-reliant, co se týče tady toho, často tu ultimátku budete mít pořád na sobě díky tady tomu, kdy dáte Ečko, pak ho podržíte a když jste v jeho ultimáce, tak to funguje znova a můžete to takhle stakovat pořád a víceméně být skoro pořád v jeho ultimáce, což je fajn.
takže Razor super volba, víceméně každá konstelace se na ně hodí, obzvlášť ta Ember. Říkám, neznám někoho, kdo by používal Ember, jsou mnohem lepší postavy, co můžete použít, nebo co můžete mít. Jsou mnohem lepší pyro postavy, které můžete mít, třeba jako je Zhai Ling nebo tak. Nemluvě o tom, že za několik týdnů tady bude rerun Hutao, což je asi nejlepší pyro DPS ze hry momentálně. Takže tak, a to bylo všechno k tomuhle, bylo to jenom rychlý video, mějte se hezky a u příštího videa zase na viděnou, respektive naslyšenou. Čau čau.